ještě jednou vítám na dnešním pašeráckém odpolední, které jsme nazvali Pašerácká opíkačka. A jmenuje se tak proto, že tady budeme opíkat buřty. V dnešním dní jednou pořádné hurá. Hurá! Takže teď všichni na hřiště. A Hanka s Verčou vám řeknou, co bude první dnešní hrou. Takže máme jednu kapitánku, je Alenka, druhá je Míša. Prvním zapalujícím z vítězného týmu? Kristýna! Kristýna se pokusí zapálit. Zdenda kontroluje, jestli hoří. Sakra hoří. Ale slyším praskání dřeva. Kristýně se podařilo zapálit, takže všichni zatleskáme. A kdo by chtěl písničku na přání, takže někdo z vítězného týmu může přijít a zkusíme se podívat, jestli máme něco.